Jaj, persika, legyünk! Abgesehen vom Bürgerkrieg gab es für die USA im 19. Jahrhundert keine Ereignisse, das eine größere Wirkung oder einen Nachhaltigen gehabt hätte als den Goldrausch. Am 12. Mai 1848 elektrisiert ein ehrgeiziger Kaufmann namens Sam Brannan das kleine Hafenstädtchen St. Francisco in einem einzigen Wort. Gold. Im American River war Gold gefunden worden. Vor acht Monaten hatte es Gerüchte gegeben. Es hieß 150 Kilometer landeinwärts in den Ausläufern der Sierra Nevada habe ein Arbeiter beim Bau einer Sägemühle im reißenden Wasser des Flusses Gold schimmern sehen. Nur wenige in San Francisco hatten die Geschichte geglaubt. Jetzt zeigt ihnen Brannan den Beweis. Chceme podat mají se tato země připravená Pánem Bohem, protože jméno Egypt je v Koránu, spomenu to pětkrát, tak on věří tomu, že tato země nemůže zaniknout a nemůže se ní stát, protože kouká, no vidíš to? Kolikrát je okupována, napadená. Můj vztah k Egyptu, říkal jsem takový nádherný pocit, Žikulka? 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 Žikulka?
ty kobliny moje jsou tady zapuštěné velmi silně a myslím, že kdybych byla znovu přesazená, tak bych... No, to je ono. To je ono, šikovnej kluk. Tak, to bylo správně. No šikovnej, to bylo ono, šikulka. No jíš. Šikovnej, to je ono. Šikulka, no. Ale jak tam lezeš koukňásku. No, to bylo ono, šikulka. Šikulka, hurá! No, vidíš to. Šikovnej kluk. Šikulka, šikulka. Tak. No šikulka, to je ono. Šikovnej kluk. Šikulka, no vidíš to, šikovnej, tak šikulka. Šikulka, no ten je šikovnej, šikulka. Šikovnej koudí, no jo, to je šikulka, na. No.